Takže čaute lidi, já jsem Florice, dneska vás vítám u nového videa, co se jmenuje Geometry Dash. Dneska pro vás tady mám druhý, doufám, že jste mrkli ten první a můžeme začít. Tak jo, jdem na to. Zvýšíme si pas. Druhý a první jsem vám ukázal, tak zkusíme třetí. Aha. To je ten port, který jsem vám chtěl už ukázat minule, ale nebyl jsem schopný toho, protože já jsem to fakt neuměl. Tak já jdem znovu. Zkusíme jiný level. Teď jsem vám to stříhal, protože by vás asi nebavilo se dívat na tu dlouhou reklamu. Ani mě to nebaví, ale můžeme pokračovat. Tak, zkusíme ještě jednou na dvojku. Tu vám chci před vlastníma očima udělat. Tak ještě jednou. No, skoro už jsem ho měl s váma, byl to sice 61, ale to je jedno. Tak můžeme pokračovat. Jak jste asi viděli, že jsem v tom pěkný nob, tak asi dáme ten lehčí level, tak můžeme začít. Tak, já mám to.
už jsem tady párkrát jsem si to a to byl sice jiný level, ale říkal jsem, že protože tam byla reklama, pak jsem se to jednou zkusil, pak mi tady otravovala Sega, tak jsem vám pustil, abyste slyšeli, jak s ním mluvím. Tak jo, ten první level je taky hodně lehký, není skoro vůbec těžký, prostě není těžký. Jak si zapamatujete ty přesné funkce, co tam jsou, jako už si zapamatujete všechny překážky, tak je to úplně easy. Tohle bylo 63, tak lidičky, už jsem tahle reklama sice, to vůbec nevím. Můžeme jít pokračovat. Nebudu se radši. Zase. Tak a můžeme pokračovat teda. Lidičky, tady tohle video už dneska si ukončíme, ještě jednou si ho dáme a ještě jako jednou. Tak lidičky, jak jsem říkal, že tohle video bychom asi ukončili, tak jsem ani nekecal. To by bylo pro tohle video. Dávejte lajky, nedávejte dislajky, dávejte určitě i odběry, zhlédněte moje všechny videa. A ještě počkat, ist, jen pasivní modes.